Vypísané na tých všelijakých kaviarničkách tam, že máme kafe Etiópie, Kolumbie a taky káva to go, čo sa píše to go. Tak som videl, jak chlapík vyšiel, ale tak ja už som chutnal cokoliv, teda Etiópie, Indie, všechno, co máte Kolumbie, ale ešte to kafe stoga, to by ja chtěl. Cože? No stoga, ty to tady máte napsaný. Kafe togo. A ešte to máte blbě, to se píše jako jedno slovo. Jako jedno slovo, kafe togo, ne, tak stoga, nějakou kávu. Ale mám hrabené, jako hele, a příště s velkým té.